Krásný večer, vážení a milí posluchači. Máme 1. zářijovou neděli, 2. září 2018. Na vás čekají komentované zprávy a vedle sebe vítám Vladimíra Kapala. Vladimíre, krásný večer ti přeji. Já tobě taky i vám, vážení posluchači. Představ si, že letošní srpen byl od roku 1961 třetím nejteplejším. Co ty na to říkáš? Ohřáli jsme se. Ohřáli jsme se, ale já jsem si myslel, že bude nejteplejší, tak byl třetím nejteplejším. Byl třetím nejteplejším. Takže jsme se ještě předtím ohřáli víc. Teď už se asi neohřejeme. Leda tak u krbu. Ale tak no, máme konečně to horko za sebou. A to nás ještě čekají další radosti. Představ si, že do konce týdne, tedy v pátek, bychom se měli dozvědět, zda se bude hýbat s letním a nebo středoevropským časem, nebo nebude, zda bude letní čas, jak si to prý přeje většina obyvatel Evropské unie, a nebo zda budeme pokračovat. Ty jsi tady říkal, že by si měl právě o ten letní čas zájem. Ano, z jednoho prostého důvodu. Protože v zimě je to úplně jedno, jestli je zimní nebo letní čas, protože ráno je tma, večer taky, to je málo svitu. A v letě je déle vidět, a když je takový horký srpen nebo takový horký červenec nebo horké léto, no tak lidi mohou být u vody v přírodě a vůbec být aktivní déle, protože je déle vidět. Konec konců už několik let je toto zavedeno v Rusku. Protože i v Rusku, teda v Ruské federaci, abych byl přesný, se střídala období letního a zimního času. A protože i tam se veřejnost kvůli tomu hádala, tak nakonec se ruská Duma rozhodla, že to je to asi 3-4 roky zpátky, jestli se nepletu, tak že ponechají jenom jeden čas. No a protože udělali anketu a zvítězilo to, aby nechali letní čas, takže tam platí ten letní čas. Já se domnívám, že pokud by to udělali, tak by to bylo jenom dobře, protože to vše neustále přetahování hodin dvakrát do roka a takovéhle věci, no. No, jenom bylo by to lepší, aby byl jenom jeden čas. Aby to nebylo tím, že Putin ovlivňoval hlasování ve prospěch letního času u obyvatel Evropské unie. Ale to ví, že s tím přijdou. Protože za vším hledej Putina, ano. Tak. A nebo také Pocheho. V první zprávě se podíváme na to, zda Poche bude či nebude, anebo bude a nebude. Podíváme se, co říká Babiš. Poche působí na ministerstvu negativně, ministrem nebude. Nominant sociální demokracie na místo šéfa diplomacie Miroslav Poche působí podle premiéra Andreje Babiše na ministerstvu zahraničí negativně. Šéfem rezortu se podle premiéra nestane. Babiš to řekl v pořadu Partie televize Prima s tím, že vnímá složitou situaci sociální demokracii. Předseda ČSSD Jan Hamáček ČTK napsal, že nebude věc komentovat. Babiš dnes páteční odklad řešení sporu o nominaci Pocheho až po říjnových volbách označil za nešťastný. Nicméně to je podle něj od ČSSD slib řešení. Hamáček zopakoval, že řešení sporu oznámí ve druhé půlce října. Do té doby bude jednat, a to i s premiérem. Europoslanec Poche, jehož odmítl jmenovat prezident Miloš Zeman, nyní působí v Černínském paláci jako politický tajemník. Ministerstvo prozatímně vede právě předseda ČSSD a ministr vnitra Hamáček. Působení pana Pocheho je velice negativní, je jasné, že on nebude ministrem, uvedl Babiš s tím, že je nepřijatelné, aby se Poche někdy na ministerstvu choval, jako by ministrem byl. Podle Pocheho by Babiš měl ctít koaliční smlouvu. Poche řekl, že cítí velkou podporu ze sociální demokracie. Je to pouze pokračování toho tlaku, který na mne vytváří Andrej Babiš, Vojtěch Filip nebo okolí pana prezidenta. Může to také souviset s některými odlišnými pohledy na personální politiku ministerstva, kdy se mi zdá, že pan Babiš chce vytvořit tlak, aby tam působili někteří vysloužilí politici. Ano, řekl Poche. Uvedl, že od Babiše nezaznamenal osobně žádnou výtku, ačkoliv se potkali během nedávné porady s velvyslanci.
Čekám, že přijdou, tedy sociální demokraté, s novinkami, uvedl Babiš v televizi s tím, že má už dlouho pocit, že ČSSD navrhne do ministerského předsedy křesla někoho jiného. Je ale otázka, kdy tak učiní. Nový ministr by se podle Babiše měl ztotožnit s jeho pohledem na zahraniční politiku, což u Pocheho nevnímá. Zásadním problémem podle Babiše situace na ministerstvu ale není už vzhledem k tomu, že se zahraniční politice věnuje sám. Od nového ministra bude chtít, aby se věnoval zejména ekonomické diplomacii. Hamáček v pátek po zasedání širšího vedení ČSSD oznámil, že chce spor o nominaci Pocheho řešit až po komunálních a senátních volbách, které budou 5. a 6. října. Téma by podle něj mohlo poškodit kampaň ČSSD, která má být pozitivní. Řešení by podle Hamáčka mělo být jasné ve druhé polovině října. Poche předpokládá, že se v budoucnu ministrem zahraničí stane. Zeman v polovině července řekl, že považuje otázku obsazení ministerstva zahraničí za uzavřenou. Jak dlouho bude Hamáček současně řídit dva rezorty, ponechává čistě na něm. Tak to je příliš drahý, Poche. Já mám z jednoho našeho kamaráda a Pepu Žižku z Českých Budějovic, který má hodnotu hnusu podle Židů. Když něco ošklivé, je to chucpe. A vyšší míra chucpe je jeden Poche. Tady u toho pan Hamáček si mne ruce, bylo to slyšet snad i v televizi. Jak šustil, protože on sedí ne na dvou, ale na čtyřech židlích. Musíme si uvědomit, že to je člověk, který je za prvé předsedou sociální demokracie, za druhé vicepremiérem, tedy místopředsedou vlády, za třetí ministrem vnitra a za čtvrté ministrem zahraničí. Takže kde jsou ona slova z 90. let, kdy politici nové vlny vyčítali komunistickým papalášům združování funkcí, že byl první tajemník a premiér jeden člověk? A podívejme se, jak to ti naši politici za 29 let krásně vyřešili, že ne dvě funkce, ale dokonce čtyři funkce najednou zvládnou. Ale u sociální demokracie se není čemu divit. Podívejme se na pana bývalého jihomoravského hejtmana, který měl celkem 29 funkcí státem placených, a současný místopředseda Faltýnek má těch ano, samozřejmě má těch funkcí, myslím, že 22 nebo 23. Taky přehršel. To znamená, že je to šaškárna. A co se týče toho jmenování až po těch říjnových komunálních a senátních volbách, tak já si myslím, že těch 7%, které získalo sociální demokracie v loňských říjnových volbách, takže byly labutí písní. Já jsem přesvědčen o tom, že národ nezapomíná, co to je za kolaboranty sociální demokracie, jak se drásali o funkce, a nezapomenou, že pan předseda Hamáček a několikanásobný ministr je členem Aspen Institutu, to znamená, že je kýmsi řízen ze zahraničí, a že to lidé sociálním demokratům i v komunálních a senátních volbách spočítají. Takže uvidíme, co se bude dít potom. A jsem přesvědčen, poslední věta, že i kdyby sociální demokracie nakrásně prosazovali pana Pocheho do funkce ministra vnitra, že ho Zeman jmenovat nebude, protože kdyby ho jmenoval, když ho předtím odmítl, tak by popřel sám sebe, a to Zeman nedělá. Tak já myslím, že pan Pocha ještě pořád na tom dobře, protože volby do Evropského parlamentu budou příští rok. Ještě má v květnu pěkný prachy. Takže ještě má docela dobrý a dobré teplé místečko. Tady je vidět, že v tom Europarlamentu dělá opravdu velké kulované,
Co se týká ministerstva zahraničí, tak Vladimír Babiš byl v Itálii, kde jednal s Contem, byl v Maďarsku, kde jednal s Orbánem. Pozval jsem. Takže opravdu on pracuje za ministerstvo zahraničí. Tak Babišovi je známo, teď on to sám říká, že chce řídit stát jako firmu. A když se podíváme na to, jak řídí svou firmu Agrofert, tak tam je jeho slovo zákonem, takže on se tady vystačí sám. Já bych dokonce navrhoval zrušit spoustu ministerstev, ušetřilo by se tím peníze, a aby to dělal všechno Babiš, abychom si tady změnili ústavu a abychom se tady změnili na konstituční monarchii a Babiš by mohl být osvíceným monarchou. No zase někomu... na druhou stranu, když on přemýšlí o tom, že by se měli budovat na severu Afriky a v jiných státech, které nás zásobují, tedy Evropu migranty, tak aby se tam neodstěhoval budovat právě ty zařízení, které by odlehčily Evropě a tak dále. Nicméně... Tady to je velice jednoduché řešení. Zkrátka sem hlídat ty hranice, všechny ty migranty poslat zpátky a žádné nepřijímat, nechat je tam, jako to dělá Austrálie, a oni by se přestali jezdit, ale když se tady mají jak prasata v žitě, beztrestně mohou zabíjet, beztrestně můžou nosit nože a mačety, Evropani se nesmí ani bránit, budeme nakonec o tom ještě určitě dneska hovořit, tak pokud tohle neudělá Evropa, no tak to bude její konec. Teď se mi tady ztratila jedna zpráva, která byla právě o tom, že libyjská pohraniční stráže zadržela téměř 300 uprchlíků, které vrátila zpátky na libyjské pobřeží nebo do libyjského, jestli se dá říct státu, jestli je to vůbec stát. Takže tomu děkovali jim Matteo Salvini. I přesto, že Evropská unie samozřejmě a ty různé neři, tak jako protestují a tak vůbec. A já mezi tím teda podívám se tady na další zprávu, kterou jsem měla. Já to jenom okomentuji. Ono už si říkala minulý týden, že Libii v podstatě ovládá větší části plukovník nebo generál, já nevím, říká Haftar. Ano, Haftar. Že oficiální vláda, kterou uznává Evropská unie, tak ta má jenom nějakou enklávu v tom Tripolisu. Tak tam samozřejmě Haftar zařídil ty utečenecké tábory, kde drží tyto migranty, protože ví, co dokážou, co dělají v Evropě. A Libie v podstatě začala plnit teď znovu roli, kterou plnila za Kadáfího, který říkal, že Libie je hráz proti africké migraci do Evropy. Tak Italové tam mají zájem, protože tam, je tam ropa. Oni mají zájem právě na tom dobře vycházet s kýmkoliv, kdo tam bude vládnout a dohodnout se s nimi. A je to vždycky o penězích samozřejmě. Je to o ropě v první řadě. Nicméně, myslím, celé že každému státu se vyplatí investovat právě do těch stráží, do té ochrany na lodích, tak jak to oni chytají a posílají zase zpátky, protože ty migranti potom stojí daleko víc, než investovat právě do toho státu, aby zadržoval migranty. Ale což se nehodí, nehodí se to samozřejmě iluminátům a všem, kteří chtějí zničit Evropu a evropské obyvatelstvo bílé. To o tom přeci hovořil na půdě Valného shromáždění OSN v roce 2016 pan prezident Miloš Zeman, když tam prohlásil, že bychom měli budovat infrastrukturu přímo v těch zemích, odkud jde ta migrace, než abychom je nechali tady řádit a platili ty samé peníze na jejich sociálních dávkách. Tehdy se na něj koukalo Valné shromáždění jako na zločince pomalu. Ne na zločince, ale jako na člověka z Marsu, ale dneska se k jeho názoru přidává stále více a více světových politiků. Aspoň tady vidíme, jak
prezident Zeman byl prozíravý už v roce 2016. Rozhodně. I to, že prohlásil, že jsme ve válce s Islámským státem. Prohlásil a taky se mu vysmívali především ti naši sluníčkářský kolaboranti a dneska to v podstatě přiznává i Donald Trump. Podíváme se na zprávy z Chemnicu. Během demonstrací Chemnicu bylo zadrženo až 300 lidí. Asi 300 lidí bylo zadrženo během demonstrací, které se konaly v sobotu v saském Chemnicu na jeho východě Německa, informuje policejní zpráva pro tisk. Podle údajů policie se sobotních demonstrací za různé politické strany zúčastnilo přibližně 9,5 tisíce lidí. Já to pak ještě okomentuju. Podle informací z 22.30 středoevropského času došlo při nejmenším 25 výtržnostem, zejména potyčkám, poškození majetku, odporu policejním příslušníkům a použití symbolů zakázaných organizací. K většině výtržností došlo v centru města. 4 maskovaní muži také zbyli na jiném místě 20-letého Afgánce. Podle policejní zprávy bylo zraněno 9 lidí. Média informovala předtím o 11 zraněných. Tak o tom, že média informují tak, jak se jim hodí, a že došlo k tomu, že obyvatelé Chemnicu byli onálepkováni falešnými nálepkami, o tom, že jsou to extremisté, že jsou to xenofobové a tak dále, to my známe ty nálepky, tak to je opravdu zoufalé. Vladimíre, je to teď na tobě a určitě se přidám, a když jsi mluvil o panu prezidentovi, tak prezident Miloš Zeman podpořil obyvatele Chemnicu. Tam zaprvé jsme viděli záběry, kde tam bylo minimálně 20-30 tisíc lidí. Takže německá média, stejně jako naše, ty mainstreamová lžou. Za druhé bylo velice zajímavé, co ti lidé skandovali. A to, že proč smějí mít migranti nože a Němci ne. A další věc, a ta je, myslím, velmi důležitá, oni tvrdili, že politici je zradili a že ta země je jejich. Mají pravdu. A největší, řekl bych, svinstvo je, že když před časem migranti houfně zapalovali auta v Berlíně a jiných městech a dělali tam brajgl, takže před nima policie prchala, tak proti svým vlastním lidem měla na několika místech připraveny vodní děla, slzný plyny, zátarasy obrněnými vozy. Zkrátka a dobře, před migranty se německá policie klidí, utíká, prchá před nimi, ale na vlastní lidi si troufá. Je to jasně vidět, kam směřuje Německo, Angela Merkelová a celou Evropskou unii takový zrádci, jako je ona nebo Macron. Jdou proti evropským lidem a nahrávají těm migrantům. Zkrátka chtějí tady udělat z Evropy islámský stát nebo chalífát. Bylo také velice zajímavé, když propukly ty demonstrace v Chemnicu, tak vlastně ono to bylo na základě toho, že tam byl zavražděn Němec. A to zajímavé bylo tady, že jsem několikrát četla, že se jednalo o Němce ruského původu. Několik dní se to tady psalo. Až poté se přišlo k tomu, že to byl napůl Kubánec. Ano, takže jeho matka byla Němka, matka byla Kubánec. To se nehodilo právě proto, že vlastně černej. On byl černý. A přesto byl zavražděn, že se zastal někoho, a přesto tam není vidět, že to je xenofobie, rasismus, protože ti lidé začali demonstrovat na základě jeho vraždy. Ano. Ale byl to slušný člověk a nikomu z toho Chemnicu nevadilo. Ono o té vraždě se radši moc nemluví. No prostě, protože ta se nehodí. Nehodí, ano, ale těm lidem demonstrujícím vůbec nevadilo, že byl černý. To znamená, že o to není rasismus. To je put sebezáchovy. Ti lidé už nechtějí se nechávat zabíjet.
Vždyť mimo jiné, vážení, v tom průvodu dneska, co rozehnala policie, pokojný průvod, tak ona ho nejdřív zdržovala, potom ho rozehnala docela brutálně, tak tam byly neseny fotografie v tom průvodu všech obětí na půdě Německa a byla tam i naše česká žena fotografie, která byla zabita v tom útoku nákladním automobilem při těch vánočních trzích v Berlíně. Takže i ta naše česká oběť tam byla nešena a byla tam nešena s pietou. Také samozřejmě tam byla dovážena autobusy, velká skupina Antify a také neomarxistů. To bylo vlastně přivezeno z celého Německa. Bylo jich tam kolem 3,5 tisíce, tak, aby vyprovokovali určité situace. A také napadení Afgánce bylo způsobeno muži, kteří byli maskovaní, to znamená Antifou. Nebylo poznal. Tak. Antifou, samozřejmě, to je klasika. Tam se zamontují se tyhle ty antifáci, tyhle ty nacisti, teroristi, fašisti, nebo jak bych nazval ty příslušníky Antify, tak se zamontují do pokojné demonstrace a vyprovokovávají tyto násilnosti, aby se ta zvůle těch represivních složek obrátila proti těm pokojným demonstrantům. Ale kdo má povědomí o historii, tak přesně toto dělali před nástupem Hitlera k moci němečtí SA-mani a němečtí ti junkeři, kteří, když tam dělníci protestovali proti nástupu nacismu, tak se převlíkli do takových hader, jako nosili ty chudáci, a právě tam dělali ty útoky proti vlastním lidem, aby vyprovokovali ten střet a aby byl důvod proti těm lidem pokojně demonstrujícím zasahovat. Přesně totéž, jako před nástupem Hitlera, se tady děje teď v Chemnicu. Něco podobného. Ta demonstrace byla opravdu pokojná. Já tady mám před sebou fotografie a všichni, kdo jste viděli nějaké video nebo fotografie z této události, tak jste viděli poklidně stojící občany Chemnicu. Já ještě tady mám takovou zprávu k tomu. Chemnice se stal středem diskuzí, demonstrací a i šíření neomarxistické propagandy o odpůrcích přivandrovalců, kteří na německé společnosti parazitují, znásilňují německé ženy, kradou, loupí, ale i vraždí. Spouštěčem byla vražda 35-letého Němce, kterou spáchali muslimáčtí přivandrovalci, jeden ze Sýrie, druhý z Iráku. Oba kriminálníci ještě před vraždou vrazy jsou ve vazbě. V uplynulém týdnu to v Saské Kamenici vypadalo, jakože vzpoura davu proti migrační zločinecké politice Frau Merkel začala. Masivní protesty naštvaných původních Němců odmítali za doprovodu mediální štvanice, kdy byli označováni za špatné xenofoby radikály a Bůh ví, co ještě. Přítomnost přivandrovalých vrahů, parazitů, lidské špíny a jiného odpadu, který do Německa napochodoval. Právě agresivní neomarxisté a jiní násilní levičáci na tyto táty od rodin, mámy s dětmi a i neuchylnou inteligencí násilně zaútočili v ulicích. Takzvané elity pak na ně útočili v médiích, kdy popírali fakt, že přívalem migrační lidské špíny v Německu rapidně vzrostla kriminalita a vraždy. Týden po smrtícím útoku a následných nepokojích se v sobotu účastnilo, a to už jsme tady říkali, podle mainstreamu to bylo 4,5 tisíce lidí, je to, co jsme viděli, skutečně 25-30 tisíc. V rámci štvavé propagandy zločinecké agentury DPA byli tito lidé zdravého rozumu nálepkováni v rámci neomarxistické propagandy a šíření dezinformačních lží jako pravicovo-populističtí AFD a pro Chemic, kdy Pegidu rovnou lživě označili za xenofobní. A to jsou ty nálepky, které jsem už, o kterých jsem mluvila. Bylo velmi zajímavé, že Angela Merkel, tak jak jsem četla v tisku, prohlásila, že je kancléřkou imigrantů. Nejenom to, starostka Chemnic prohlásila a zase lživě, že zatímco ti tátové od dětí, normální rodiny německé protestují proti vlně násilí,
tak starostka Chemnic, jejíž jméno mi vypadlo, protože jsem dočetl jenom jednou, prohlásila, že paradoxně v Německu klesá kriminalita. Ona ta paní zvrdlo lže, protože nedávno prohlásil ředitel německé policie, že ta nárůst a kriminalita těch migrantů britských čísel, ale německá média a němečtí politici neberou, stejně jako angličtí a francouzští vrcholní politici, neberou násilnou kriminální činnost migrantů za bernou minci. Oni to odůvodňují kulturními odlišnostmi. Takže oni klesla, ano, klesla kriminalita páchaná samotnými Němci. Ale kriminalita páchaná migranty narostla do astronomické výše. Tak to bylo řečeno a tak je to pravda. Statistika obětí trestných činů páchaných migranty byla v Německu zveřejněna. Ale statistika imigrantů, kteří byli zavražděni, to jsem nikde neviděla, protože taková statistika se nevede. Těch lidí je tak málo a většinou to nejsou. Vůbec se o tom nemluvilo, protože zřejmě žádní takový tady asi nejsou. Umíš si představit, co by se stalo, kdyby někde zavraždili imigranta chudinku, jak natahuje ručičky, to děcko, to by, kdyby, nedej bože, někde v západní Evropě zavraždili migranta, jo, tak to by celý evropský tisk, včetně toho našeho, tak by řval doslova palcovými titulky po celé Evropě. Z toho jasně vyplývá, že migranty nikdo nevraždí zatím. Ale jestliže jsou vražděni, a to skoro denně, dneska zase byl případ ubodání člověka, původní obyvatelé Evropy, no tak je něco schnilého v té Evropě. Hlavně v těch vlastnovládnoucích vrstvách. A já se jenom divím Němcům, jestli to teda nebylo totálně zmanipulované volby, protože já už nevěřím v čistotu voleb, jestli nebyly v Německu totálně zmanipulované, tak se divím, jak vůbec mohla Angela Merkelová vyhrát. No. Nebo jak se mohla stát kancléřkou. Angela by si měla koupit kapesníky, protože v Bavorsku se budou konat volby a v současné situaci AFD má opravdu docela velké šance, neustále jí stoupají preference. Takže bude to mít holka těžké. A když jsme v Německu, tak se podíváme do Ingolstadtu. 8 zraněných si vyžádal sobotní výbuch a následný požár v komplexu ropné rafinérie u města Ingolstadt ve svobodném státě Bavorsko. O explozi a požáru informovala agentura DPA s odvoláním na policii. K výbuchu došlo v komplexu společnosti Bayern Oil, konkrétně v paroplynové elektrárně. 3 ze zraněných byli hospitalizováni s vážnými zraněními. Na místě zasahovalo přes 200 hasičů. Přibližně 18 lidí z okolí muselo opustit své domovy. Šlo o preventivní opatření. V důsledku těžkého černého kouře, uvedl policejní mluvčí, příčina výbuchu nebyla bezprostředně známa. Tak Vladimíre, a co ty teď na to? Představ si, že jsi v Německu někde poblíž. Co si budeš myslet? Tam je taková bezpečnostní situace, zoufalá, že ti lidé dřív by věděli, že se tam stalo něco přímo v tom závodě, že tam něco bouchlo nebo z technických důvodů, ale v současné době. Je to naprosto logické. Jestliže se tam pohybuje 200 až 400 tisíc migrantů, převážně džihadistů, o kterých německé úřady vůbec nevědí, kde jsou, co dělají, tak je naprosto logické, že to mohou spojovat s teroristickým činem, i když se může opravdu jednat jenom o nehodu, nešťastnou náhodu. Co jsou rafinérie, tak vždycky to občas někde bouchlo a hoří to, to se stane. Ale v současně vypjaté situaci v té západní Evropě
ti lidé nemohou vidět, zdali to nebylo uděláno na schvál. Nicméně, aby jsme nebyli soni naštěni, že tady šíříme hoaxy a fejky a já nevím, jak se těmi hnusnými anglickými slovy říkají lži, normální české lži, tak řekneme, nejsou důkazy o ničem, jak vznikly, jak tato událost, jak se stala. Samozřejmě, já jsem jenom se bavila o tom, jak se asi cítí lidé. Ta psychika, vždyť to Německo je opravdu psychicky zdeformované. Je mi jich tam a jedna věc ještě, velice zajímavá. Jestli se pamatuješ, tak Pegida vznikla v bývalé NDR. A já jsem říkal tehdy, že jestliže se někde zvednou lidé proti Angele Merkelové a její politice promigrační, takže předpokládám, že to bude právě v OSIS, to znamená v těch bývalé části Německé demokratické republiky, východního Německa. A jak známo, Chemnitz je právě z této oblasti. A příznačné bylo, kde se tam Antifa sešla. Jestli pak si se tam v těch zprávách dočetla, kam směřovala ta Antifa. Já teďka už tady si věnuju druhé zprávě, tak to řekni, buď tak laskav. Antifa, když se tam byly ty bojůvky, jak vyprovokovávala, tak se soustředili pod sochou Karla Marxe. Tak to je příznačné. A teď se podíváme do Donbasu. Smuteční ceremonie byla zahájena dnes v Donbasu v centru Doněcka jako čest památky na hlavu Doněcké lidové republiky Alexandra Zacharčenka. Doněcká informační agentura sdělila, že se ho účastní na 200 tisíc lidí. Zlí jazykové tvrdili, že prý to mělo být povinné, ale já věřím tomu, že ti lidé tam šli opravdu spontánně. Zacharčenko byl velice oblíbený. Rakev byla umístěna na lafetu děla, kterou táhne nákladní auto. Projede po hlavní ulici Doněcka, Artyomově, do budovy administrativy hlavy republiky. Předtím se v budově Doněcké Solovjaněnkova státního akademického operního a baletního divadla konala ceremonie rozloučení s hlavou Doněcké lidové republiky. Zacharčenko zahynul 31. srpna v důsledku výbuchu v Doněcké kavárně. Tak ti podezřelí z útoku z toho, kteří to zosnovali, tak jsou ve vazbě. Doufám, že budou řádně potrestáni, ale je ta situace tam opravdu těžká. Tam vyhlášen výjimečný stav, protože se očekává, že ze strany Ukrajiny bude atak vůči Doněcké republice, že tam bude útok, který bude chtít využít toho, že v současné době tam je situace, kdy sice už tam je jmenován další člověk na místo Zacharčenka, nicméně přece jenom tam vládne chaos. A já se pak ještě v další zprávě tomu... Já bych řekl, že tam vládne chaos, to ne. Ne, chaos ne, ale je tam... Smutek. Je tam smutek, obrovský. Tak za prvé. Podle této zprávy, kterou vydal donbaský ten tisková agentura, tam bylo 200 tisíc lidí. V některých mainstreamových médiích jsem četl, že tam bylo 120 tisíc lidí, pak jsem četl, že tam bylo na 100 tisíc lidí. Zase záměrně snižují a manipulují s čísly. To je běžné a normální. Lžou, kudy chodí. To je jedna věc. A druhá věc, není to tak dávno, co si četla ve zprávách, bleskových zprávách, jak prohlásil kyjevský ministr obrany, že plánuje ukrajinská vládní armáda útok a že plánují
těžký úder proti Donbasu. Přesně toto zřejmě měl ten ministr obrany, já tomu říkám války v ukrajinském podání, tedy kyjevském. Přesně toto měl zřejmě na mysli a podle odborníků z Ruské federace vojenských odborníků tento čin provedli specializovaní a organizovaní oddíly ukrajinské armády, tedy diverzanti, kteří jsou na to cvičení. Tak oni jim vyhrožují každý den útokem a s tím, že dobudou, ale oni se samozřejmě obyvatelé na to zvykli a ta armáda je tam připravená. Ne, ten úder to bylo toto. Ale, atentát na Zacharčenka. Teď se podíváme, jak reaguje na tuto situaci Washington, tedy USA. Washington je připraven rozšířit dodávky zbraní pro Kyjev i letálních zbraní, to prohlásil v rozhovoru pro Guardian speciální představitel USA pro Ukrajinu Kurt Volker. Oni, tedy Ukrajinci, každý den přicházejí o vojáky při ochraně jejich země. Proto je pro Ukrajinu přirozené posilovat své ozbrojené složky, bránit se, je přirozené prosit o pomoc a přirozeně jim ostatní země musí pomoct a samozřejmě potřebují podporu letálními zbraněmi, protože po nich střílejí, prohlásil. Volker také prohlásil, že USA jednají o možnosti pomoci Ukrajině s modernizací flotily, jelikož kyjevská flotila byla hlavně obsazena Ruskem a možnosti pomoci Ukrajině s protivzdušnými systémy. Tak asi takhle, no, představ si, že náš europoslanec Štětina také horuje proto, aby se na Ukrajinu posílili proti ruské hrozbě zbraně a co nejvíce. Mohl by ten... teda zaplatit ze svého. Nedávno zemřel jeden z největších válečných štváčů posledních dekád, senátor John McCain. A jeho roli, jak vidět, převzal další válečný štváč a to je, ten se jmenuje Volker. Protože říci o někom, že brání, že se brání před nějakými útoky, když ti lidé z Luhanska a Donbasu nikam nepostupují, ale jsou na svém území a brání si to území, tak to není žádná obrana Ukrajiny, to je agrese. A musíme si uvědomit, a to tak, že neustále si vážení musíme uvědomit, příčiny vzniku této občanské války na Ukrajině. Ta příčina byla jednoznačně na straně Porošenkovy ukrajinské fašistické vlády, protože tam začaly ty polovojenské jednotky, jako byl Azov, ATO a tak dále, genocidu etnických Rusů. Na východě Ukrajiny žijí etničtí Rusové, kteří tam žili pod Ukrajinou úplně v klidu, řadu let, desetiletí, ale teď byly vyvražďovány, napadány celé vesnice, vyvražďovány vesnice, byly vyvražďováni etničtí Rusové, a to tak, že i děti. A právě tento fakt vedl Donbas nebo Donbaskou republiku a do domobranu a Luhansko, aby požádali o autonomii a o svoji vlastní správu. Vybojovali si to, bojují s tím jenom proto, že bojují o vlastní životy. Protože co řval ten velitel tehdy toho, té jednotky a to, jméno si nepamatuju, že zlikvidují všechny Rusy, kteří žijí na Ukrajině. Ukrajina je ukrajinská, řval tehdy, a ukrajinská bude. Rusům, pro Rusy tady není místo. Co to znamená? To je vyhlášení likvidace etnických Rusů v Luhansku a v Doněcku, kde nejvíce žijí, a tak se museli začít o své životy bránit. V té době také emigrovalo do Ruska přes milion Ukrajinců, ano. A to nejenom etnických Rusů, ale i opravdu Ukrajinců, jako etnicky čistých Ukrajinců, protože věděli, co bude následovat. Nehledě na to, a to je poslední věta k této otázce,
že díky té občanské válce klesl HDP Ukrajiny několika desítek procent dolů, takže se Ukrajina dostala mezi nejchudší krajiny světa a je dneska životní úroveň obyvatel na úrovni Zimbabwe nebo Sudánu. A je to skutečné, protože si vemte, když Mezinárodní měnový fond furt do Porošenkovi zpe peníze, tak má podmínky. Jedna z podmínek byla, že musí na polovinu snížit mzdy a důchody, takže lidi teď budou v zimě zřejmě umírat na umrznutí. No, a to hlady. Bylo ve všech odvětvích, vím se lékařství, se také ořezaly všechny vymoženosti, co měli tam opravdu lidi se, pokud nemají peníze tak, a nezaplatí si to, tak lékařskou pomoc nedostanou. Tak jsou paradoxně na tom nejlépe, jsou na tom paradoxně v těch odlehlých ukrajinských oblastech, v těch vesničkách, kde si mohou pěstovat, mají nějaký dobytek, kde jsou soběstační potravinově. No ale představ si, že ukrajinská vláda jim chce i počítat každou slepici a tak dále, aby z toho platili daně, protože za všechno se bude platit, za kokuru platit i za to, že dýchají. Ano, přesně. Takže a takhle. Jinak samozřejmě, že Kreml poslal ostrou notu do Kyjeva vzhledem k ty vraždě Zacharčenka a jsou tam i takové hlasy, že by se s touhle situací, která tam vzniká, která je tristní, mělo něco udělat. A tady mám takovou zajímavou informaci od politologa Olega Matvejčeka. Je to ruský politolog a je to převzato z první zprávy ze slovenského portálu. Třeba je potřeba odřezat banderovskou Ukrajinu od moře a uznat Novorusko. Jako odpověď na vraždu prezidenta Doněcké lidové republiky Alexandra Zacharčenka je třeba, aby ruští senátoři svolali mimořádné zasedání a přijali rozhodnutí o oficiálním uznání republik Donbasu a též o vytvoření koridoru do Priednostrovia a odřezání banderovské Ukrajiny od přístupu k Černému a Azovskému moři, řekl ruský politolog Oleg Matvejčev. Je potřeba, aby vstoupili do platnosti právní následky. Je třeba řešit otázky Novoruska a Ukrajiny. Je na to několik příčin, vyhlásil. První, to jsou neustále a zostřující se vztahy v Azovském a Černém moři. Provokace, která nám dělá ukrajinská strana. Je třeba, aby jsme tuto otázku řešili radikálně a při Azovském a Černém moři, aby nebyla žádná takzvaná ukrajinská strana. Druhá, to je, aby Podnestersko, které je neustále vystavené hrozbě. Potřebujeme se dostat k Podnestersku, deblokovat ho. Za třetí, je to takzvaný Tomos dekret o autokefálnosti, samostatnosti, který mohou dát ukrajinské církvi. Je třeba postupovat tak, aby neexistoval subjekt, kterému by bylo třeba ho dát. Čtvrtá, to jsou neustálé rozhovory o Krymu a sankcích, které se zavázejí v souvislosti s Krymem. Je třeba postupovat tak, aby neexistoval tento subjekt. Země, která si dělá nároky na Krym. To je už několik příčin na vytvoření Novoruska. Takže i takovéhle hlasy tam se ozývají, aby Kreml udělal pořádek v této oblasti, protože samozřejmě je tam neustále válečný stav, a který nikam nevede. Dvě věci. Já s tímto politologem příliš nesouhlasím a řeknu proč. Je to nebezpečné. Za prvé, hned, jakmile se prohlásili nezávislé Luhansko a Donbas na Kyjevu, tak se začalo jednat o eventuálním vzniku jednoho státu Novorosia. Tato jednání ztroskotala,
protože, a teď jsme tady opět u toho známého slovanského, každý chce být náčelníkem a nikdo nechce být indiánem. A je to přesně ten případ jako Česko a Slovensko, dva kohouti na jednom smetišti, Klaus a Mečiar. Takže je to problém Donbasu a Luhanska. Kdyby se tyto dva státy spojily, koordinovali obranu, koordinovali ekonomiku, koordinovali zákonodárství, průmysl, tak by se jim dařilo lépe. To je jedna věc. A druhá věc, jakmile by Rusko jakýmkoliv způsobem zasáhlo do dění na Donbasu a Luhansku, byla by to pro Spojené státy tak dlouho očekávaná příležitost záminka vyhlásit Ruské federaci válku. Protože to by byla ta příležitost, kterou se snaží vyprovokovat od počátku této občanské války, která vznikla jenom proto, aby vyprovokovala Rusy, aby tam bránili své občany. Zatímco Spojené státy už prezidentem Bushem, mladším, přes Baracka Obamu, Billa Clintona i teď pro Trumpa, tak prohlašují tito američtí prezidenti, že Spojené státy budou bránit své občany kdekoliv na světě, a to i přesto, že nebudou třetí stranou při údajném napadení těchto amerických občanů požádáni o zásah. To znamená, jestliže by někde žili Američani, teď si vezmeme hypotetický příklad, máme jich tady hodně u nás v České republice, a teď by se jim začalo dělat nějaké příkoří, takže by sem Američani vlítli, tedy vojska NATO, který je, to samozřejmě jsou to Američani, a udělali by tady pořádek bez ohledu na to, že jsme suverénní stát, aspoň teda de jure, když i ne de facto. A toto, kdyby udělali Rusové, tak je to příčina k napadení a válečnému konfliktu. Tak určitě by to takhle bylo bráno, protože známe, že dvojí metr se uplatňuje právě ve vztazích vůči Rusku a na druhé straně. Já vidím daleko lepší krok Vladimíra Putina, jak velice rychle vybudovali ten nádherný most na Krym a jakmile bude dokončený ještě ty převody těch inženýrských sítí, to znamená plynovod, elektrika a tak dále, to ještě není dokončeno. Železniční trať pod tím. Ne, ta je vedle. Nebo vedle, tak to je jedno na tom mostě, ano. Na té mostovce. To je vlastně dvojmostí. To je podle mého názoru daleko větší rána do plánu válečných štváčů, jak z kyjevské strany, tak ze strany Spojených států Evropské unie, protože mírovou cestou oni jasně ukazují, že Krym je jednou provždy a vždycky bude ruský. Takže to je podle mého názoru daleko lepší, než kdyby chtěli Ukrajině Rusové odříznout přístup k Azovskému moři a tak dále. To by opravdu byla příčina. Tam je problém diverze a neustálého vyhrožování. Tam, co se týče právě zničit ten most. Donbasu, takhle, já teďka mi tu diverzi, kterou zabili toho Zacharčenka. A je to přesně ono, protože oni nekooperují. Jsou to dva různé státy a oni mohou, ti diverzanti, vycvičení v Kyjevě nebo důstojníky Spojených států, přejít z jednoho státu do druhého, kde už to není tak hlídané mezi Luhanskem a Doněckem, a tam se zamontovat mezi místní a dělat ty teroristické činy. Já jsem to viděl video od ukrajinských nebo donbaských přátel na Facebooku, jak jelo normální civilní auto, byl to nějaký Moskvič, byl to Lada. Předjelo ho jiné auto, vyskočili z toho chlapy a ty dva pasažéry v tom autě donbaském zastřelili na místě. Uh-huh. A tak to natáčela holka, co stála a byla schovaná za autobusovou zastávkou, natáčela to na mobil, pak to dala na Facebook.
A to jsou ti diverzanti, kteří se tam v civilu zamontujou. Právě proto já tvrdím, že je obrovská chyba pro lidi v Luhansku a Donbasu, že se jejich představitelé nedokážou spojit a nevyhlásí jednu republiku, tak jak to bylo původně v plánu, to je to Novorosijsko. Problém je tam ten, že Donbas je částečně Doněcká a Luganská republika, to je Doněcká, a pak je část okupovaný Donbas, kde jsou Ukrajinci. A ti lidé, kteří žijí právě na té okupované části, Ukrajinci, jsou v zoufalém stavu. A v Doněcku jim poskytovali lékařskou pomoc a dokonce i v těch nejtěžších chvílích. A hlavně i ty nemoce jako onkologické a podobně, a to tam vlastně prováděli zadarmo, takže je zachraňovali. Je to velmi složitá situace. Tak vrátíme se zpátky do střední Evropy, a sice do Rakouska. Je to zajímavá zpráva. Vídeňská radnice nepostaví památník polskému králi Janu III. Sobieskému, který v roce 1683 zachránil město před Turky, informuje Security magazín. Radnice rakouského hlavního města, kde měl být památník umístěn, se bojí podle informací portálu politické nekorektnosti a protitureckého podtónu. Vídeňská radnice však v tomto případě projevila svého druhu zbabělost při ignoraci jasných historických faktů. Jan III. Sobieský byl klíčovým faktorem, který v podstatě rozhodl o tom, že se z Vídně a rakouské monarchie nestala další muslimská država, píše portál a dodává, že stavba takového památníku je v pořádku, a to nehledě na reakce Turků žijících ve Vídni. Tím, že se tento památník zachránci města nebude ve Vídni, nebude postaven, se radnice příkladně odkopala, uzavírá Security magazín. Řeknu jenom jednu věc. Ti migranti, muslimští a hodně turečtí, jsou v tom Rakousku a v té Vídni, dejme tomu, teďka ta velká vlna migrační v roku 2014 to začalo. Proč Vídeň pomník Sobieskému králi, který zachránil, polskému králi, který zachránil Vídeň, nebo velel vojskům na obranu Vídně a porazil Sulejmana, proč mu nepostavila ten pomník ještě před tou migrační vlnou těch muslimů? To je moje otázka. Teď v současné době by opravdu tento pomník vyvolal enormní vášně mezi muslimy a rozpoutal by další vlnu teroru ve městě. Je smutné, že už musí se brát zřetel, aby se muslimové nenaštvali. Na city muslimů. Na city Evropanů se ohled nebere. Ale z toho politického hlediska se domnívám, že rozhodnutí té radnice církve bylo rozumné, protože oni mají svých starostí s těmi hlídkami, protože ve Vídni jsou šaria hlídky, které nejenom, že dohlížejí na počestnost muslimů, ale buzerujou i Vídeňany. Takže český pár, který trvale žije ve Vídni, už psal, že byli napadeni tímtou hlídkou, že se tva ubránili, takže už nebudou chodit jinak než ozbrojeně, že se budou bránit. Tak to je to bezpečnost, která je skutečně na hraně. Není na hraně už, ta už je za hranou, ta je ve psí. Zkrátka bezpečnost v Evropě už neexistuje. Dneska nevíme, protože tady v Česku jich je taky splno, co si budeme povídat. Já jsem je viděl, ty muslimy tady nakladně, když jsme byli, tak jsme tam viděli, teďka už tam chodí ty ženský v těch s těma šátkama. Ten týden jsme tam byli, tak jsme tam viděli. Tak víme prd, jestli oni tam v té tašce nemají nějakou bombu a nedají to do toho obchodáku. Bezpečnost v Evropě díky tomu, že si sem nechala nalézt ty vandy, ty dobyvatele, tak je ve psí, tak je pryč. Tak to máš naprostou pravdu, protože pod těmi šaty a skryti do šátků mohou mít cokoliv, a také toho využil jeden bankovní lupič. Právě v Rakousku.
který přepadl banku ve Vídni. No tak, když tak ono se takhle... neví, kdo to byl. Byl to člověk v burce a pod tím měl zbraň a přepadl banku. A nevím, ale nečetl si, jestli ho chytili toho pachatele, nebo tu, nevím. To bohužel, tuto informaci nemám. Nepsali to. Ale asi ho nechytli. Podíváme se na to, jak se bojuje proti Islámskému státu ze strany USA v Sýrii. Za celou dobu existence základny AT-TAM v USA neprovedly žádnou operaci proti Islámskému státu. Podle ruského střediska pro usmíření bojujících stran v Syrské arabské republice během existence americké základny AT-TAMF nedošlo k žádné operaci proti teroristům Islámského státu v tomto regionu. Podle zprávy je v blízkosti základny ozbrojenců rozmístěn největší uprchlický tábor Rukban, kde se nachází více než 60 000 žen a dětí z Raky a Deir az-Zoru. Uprchlíci z Rukbanu jsou dnes v podstatě rukojmími, abychom byli přesní, jsou živým štítem pro ozbrojence, uvádí se ve zprávě. A jak bylo uvedeno, ve středisku pro usmíření bojujících stran nezákonné rozmístění vojenské základny USA v oblasti města At-Tanf na syrsko-jordánské hranici je veřejně odůvodněno Američany nutností provádět operace proti Islámskému státu, přičemž během existence této základny nedošlo k žádné operaci Američanů proti Islámskému státu v tomto regionu, uvádí se. Já jsem měla zprávu kdysi o tom, že právě Američané v tomto táboře pro uprchlíky přemlouvají uprchlíky, aby se dali do služeb Islámského státu a dokonce je tam k tomu nutí. Oni jsou de facto vydíráni jak jídlem a tak dále, aby vstoupili do řad Islámského státu. Ježíši, teď je úplně normální, kdy to všude víme, že Islámský stát, stejně jako Al-Kaida, vznikl za peníze a na popud Spojených států. A taky jim pomáhá těm bojovníkům, těm džihadistům, Spojené státy pomáhají, jak mohou, když už to bylo do očí, protože byli v Sýrii nezákonně, oni jsou tam nezákonně, oni jsou agresoři, měli by být odsouzeni světovou veřejností a měli by být donuceni odejít. Tak když tam chtěli jakoby bojovat proti islámskému státu, tak bombardovali s takovými navigačními přístroji, že by se nemohli splíst, tak bombardovali poušť, kde nikdo nic nebyl. A kus dál vedle bylo základna islámských vojáků, těch džihadistů, a tam nelítali, tam museli přilítnout Rusové, takže ty Američani dělají všechno pro to, aby si je hejčkali a platili je. Dokonce jsou tam přistávali, a to jsou zase byly vidět videa, které natočili Syřani, jak u základen Islámského státu, to ještě když byl rozšířený, přistávají americké vojenské letadla, dopravní letadla, a vykládají tam pro ně proviant a zásoby. Teď ty videa byla, ta videa humanitární byla pomoc. Ano, humanitární pomoc pro džihadisty s M16-kama a já nevím ještě. Podíváme se, jak vycvičují v Pentagonu a financují vojáky, aby vytvořili nezranitelného supervojáka, který by mohl nejíst, nespat, necítit bolest. Jsou to nové formy americké armády, ale kde se chystají válčit tito supervojáci? Není to fantazie. USA, aby získali univerzálního vojáka, plánují vytvořit léky, které zvětší fyziologickou práci schopnost vojáků do maxima. Na splnění tohoto úkolu velitelství speciálních operací Pentagonu už vyčlenili $15 miliard. Podle plánu chtějí zvětšit vytrvalost, odolnost proti extrémním přírodním podmínkám a zostřit vnímání vojáků. Dalším úkolem je najít způsoby pro zrychlení spánku, aby americkému vojákovi stačily pouze 4 hodiny. Vždy musí být připraven na boj. Princip působení těchto léků, pomocí kterých se dá dosáhnout potřebného efektu, je založen na zrychlení metabolismu v organismu. Další supersíla armády budoucnosti je neuromodulace. Je to metoda kontroly nervového systému s cílem obnovit funkce, anestezovat
anestezovat nebo zmírnit příznaky. Jednoduše řečeno, zranění, ztráta končetin by neměla zastavit bojovou jednotku. Všechny armádní dopingy však nejsou neškodné. Přinejmenším ty léky, které známe dnes z této série, mají závažné vedlejší účinky, dokonce mohou vyvolat i duševní poruchy. Zvýšení bojové nálady pomocí různých prostředků v armádě však nezačalo včera. Už dříve lékaři používali plody kávovní a koky v asijských zemích stále používají lehké drogy. Ve Spojených státech byl až do roku 1993 přidělován vojákům amfetamin, aby si udrželi své bojové schopnosti. Drogy byly zakázány teprve po operaci Pouštní bouře, kdy více než 65% pilotů užívalo drogy a pak byly zaznamenány případy závislosti. Možná, že právě drogy jsou spojené s rekordním počtem tragických chyb během Pouštní bouře v Afghánistánu a dokonce i ve Vietnamu. Několikrát američtí vojáci žalovali a svědčili ve věci používání drog a zakázaných léků v armádě. Navíc podle organizace Veteráni Ameriky byli vojáci nuceni používat prostředky k překonání deprese a uklidnění a odmítnout je bez povolení vojenského vedení bylo zakázáno. Brzy léky nejnovější generace nahradí amfetamin, extázy a marihuanu. Existují důkazy, že Pentagon je testuje pouze na lidech. Jsou to ale občané Spojených států, například na Ukrajině podle hackerské skupiny Cyber Berkut bylo vytvořeno už 15 laboratoří za peníze Pentagonu. Uvádí se také, že se něco provádí i na území Gruzie a Kazachstánu. A to vše se děje pro rozvoj demokratických hodnot, samozřejmě jako vždy. To je přece naprosto známé, že všichni američtí vojáci ve Vietnamu brali drogy. Všichni. Protože ti, kteří je nebrali, tak nepřežili. V 50. letech se dělali pokusy s těmi drogami pro vojáky a když to bylo odtajněno, tak ty záběry filmové pronikly na veřejnost a samozřejmě díky internetu a sociálním sítím tak se dostali mezi světovou veřejnost. Já jsem ty záběry viděl a tam ti vojáci bojovali, jako cvičili a najednou přišla doba oběda a oni se vrhli na kolena a plnými ústy trhali trávu a živili se trávou. Bylo to právě následkem těchto vojenských drog. Takže tady z toho vidíme. A ještě jedna věc. Skoro všichni váleční veteráni, kteří se vrátili z Vietnamu a nebyli to vysocí důstojníci někde ve štábu, ale byli v poli přímo v té džungli, tak byli těžcí narkomani, protože na to propadli tomu návyku. To je známá věc. To je známá věc, ano. Tak ještě tady mám poslední zprávu a je to taky následek americké demokratizace. Iráčané se bouří, demonstrují za pitnou vodu i elektřinu. Basra, stovky lidí dnes opět demonstrovali na různých místech jeho irácké provincie Basra proti skorumpovaným úřadům, nedostatku pitné vody i výpadům elektřiny. Protestující zablokovali důležité komunikace, včetně příjezdu na ropné pole. Pneumatiky informovala agentura AFP. Policisté proti některým demonstrantům použili slzný plyn. Takže to je úplně typické. Tam, jak jsem říkala, byly volby, ale stále ještě zákonodárný parlament se nesešel a v pondělí by se měl právě Bagdádu poprvé od voleb před více než 3 měsíci tento parlament sejít. Zákonodárný sbor se zatím neustavil kvůli obviněním ze sfalšování voleb a nařízenému přepočtu části hlasovacích lístků. V čele vlády v demisi zatím dál stojí premiér Haidar Avadi. Tak oni tam stejně vládnou několik těch klanových vůdců v tom Iráku. Tam v podstatě klid není, tam se to mydlí mezi sebou. Všechno tohleto je plánované a provokované Američany. Ono je velice jednoduché dát někomu trochu peněz a říct, že ho pomluval, pomluvit toho druhého, tam tomu taky. Takže v tom Iráku, kde bohužel je to nešťastná země, která díky Američanům a díky té válce
přišla o 1,5 milionu občanů, svých obyvatel, a ti, kteří přežili, tak ti jsou dneska tak morálně devastovaní, že tady v Evropě páchají ty největší trestné činy, vys ten, co zabil toho kubánského Němce, tak to byl Iráčan. Takže to je přesně ono. Já jsem přesvědčen o tom, že pokud by existovala nějaká vyšší spravedlnost, tak za to, co se Spojené státy za 200 let napáchali na světě, na celém světě, tak že by za to měli nést odpovědnost. Teda ne před lidmi, ale před nějakou vyšší spravedlností. Ono se jedná i také o jejich západní spojence a je smutné, že právě obyvatelé těchto zemí, zcela poklidní občané, nesou největší váhu právě těchto intervencích a tohoto nasazování takzvané demokracie do státu, kde si vládli docela v pořádku, ale bohužel mají tam ropu. Víš, že jsem ráda, že my tady nemáme, nebo aspoň tak málo, že to není pro nikoho až tak důležité. Takové, ano. Protože kdybychom tady měli tolik ropy, jako tam mají Arabové, no tak už bychom tady měli takové nějaké české Jaroznova, jo, vyprovokované Spojenými státy, jako bylo arabské jaro, a tam to všechno začalo. Já jsem slyšel takový názor, už aby bouchnul Yellowstone, ale já jsem četl teď nedávno zprávu vědců, který se o to 30 let zabývají, a oni tvrdí, že ty dvě kaldery pod sebou, ohromné, co tam jsou, takže ty, kdyby vybouchly, on tam píše, že se nemá uvažovat, jestli vybouchnou nebo nevybouchnou, ale kdy. Tak, že by to byla globální světová katastrofa a podobná, jako byla pádem toho meteoritu a co udělal Mexický záliv, tu díru, a vyhnuli dinosauři a přežili jenom malí savečci a savci, kteří byli pod zemí zalezli. Tak ten, a mimochodem to je americký vědec, tvrdí, že při výbuchu Yellowstoneu by přežilo asi jenom 30% lidí na celém světě. No, to je ten Armagedon. To je ten Armagedon. Tak. Takže to je jenom... No, to jsme takže, to teda takže dneska. Já doufám, že ten Yellowstone z nějakých pár desítek nebo set let ještě vydrží. Nicméně bych si velice Soňo přál, aby někdy konečně dostali ty američtí jestřáby rozum, a nebo aby je ten svět nějakým způsobem eliminoval. To asi dřív vybouchne ten Yellowstone. Přesně tak. To víš, peníze hýbou světem a kazí charakter. Takže tím tak, bychom... Takže tím, že se nenecháme zkazit, náš charakter bude stále čistý. Takže vážení a milí posluchači, tak přece jenom aspoň trošku jsme zažertovali na konci těchto zpráv, které zrovna nebyly nejveselější, ale ještě vás pozvu samozřejmě na článek Petra Žantovského, je velice zajímavý, takže doporučuji si vyslechnout, a poté vás čeká ze studia Kladno pořad o začátku druhé světové války, neboť to jsme nezmínili 1. září 1939 začala druhá světová válka a bohužel jsme se toho nedotkli, ale Martin to všechno napraví. Tak my jsme se toho nedotkli, že to bylo včera, ale vy, kdo jste sledovali můj pořad od prvního dílu nebo první části, tak víte, že sice to bylo 1. září, bylo dnem přepadení Polska, ale fakticky to nebyl začátek válečných operací souvisejících s druhou světovou válkou, protože to už začalo dávno předtím v Nankingu a v Asii tam. Ale to vše, vy, kdo sledujete tento cyklus, tak víte. V Evropě vypukla válka 1. září 1939 napadením Polska. A to je od nás už dneska všechno. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne, dobrou noc a
dobré ráno a poté i další a další časové úseky. Dobrou noc. Naschledanou.